Tak Verunko, když jsem tě poprvé uviděl, okouzila jsi mě svým krásným úsměvem. Slibuji ti, že ti budu věrným manželem, kamarádem, kterému se můžeš svěřit a spolubydlícím, který po sobě bude uklízet. Pak ti slibuji, že až si postavíme náš vysněný domeček, můžeš si tam přivést, kolik jen koček budeš chtít a já ti to konečně nebudu rozmlouvat. Miluji tě. Miláčka, jsem ti chtěla říct, že vždycky jsi mě podporoval. Vždycky jsi mě chápal ve všech situacích a proto tady teďka stojím před tebou. Slibuju, že budu tvým nejlepším parťákem do každé situace, že tě vždycky budu dělat šťastného. A když třeba někdy budeš mít smutnou náladu, tak tě donutím skočit do kaluže a udělat něco bláznivého. Že v tobě vždycky budu podporovat tu vnitřní dítě a budu ti dělat šťastného, jako ti dělám doteď. Miluji tě a strašně moc se těším na společný život s tebou.